Viktor Farkas, průvodce nevysvětlitelnými jevy. Čtrnáctá část Zabijácký druh Stejný osobní niterný blok vůči zabíjení však nepřisoudíme našemu fiktivnímu druhu. Jeho příslušníci jsou v převážné většině ochotni zabít každého soukmenovce, by tím vůbec nic neudělal a jehož vůbec neznají, pokud se k nim přiblíží na dosah zdůrazňují osobní blízkost pachatele a oběti proto, že je, jak známo, mnohem snadnější jediným stisknutím tlačítka odpálit raketu, která ve vzdálenosti tisíc kilometrů usmrtí lidi, které jste nikdy neviděli. Dokonce i člověk nacházející se mnoho metrů před hlavní pušky je pořád jenom pohyblivý cíl. Ne, mluvím o bezprostředním zabití tváří v tvář, vykonaném s nemilosrdnou rozhodností, bezdůvodně, bez příslibu vlastního prospěchu a občas dokonce bezděčně, abychom ono fantazijní šílenství dohnali ad absurdum. Tvorové tak bestiální nejsou na první pohled schopni přežít a už vůbec nemají předpoklady k tomu, aby vytvářeli státy. Přesto si to můžeme klidně představovat, fantazie unese hodně. Vycházejme tedy z toho, že civilizace vytvořená podobnými nositeli amoku existuje. A nyní můžeme jít k jevišti. Příjemné místo to být nemůže, dokonce ani nezaručuje ochranu jakéhokoli druhu. Kořistnické aktivity jsou na všech úrovních života na denním pořádku. Ve státech našeho fantazijního světa které jsou podle našich předpokladů demokratické, například nepodléhá veřejné kontrole ani měnový systém, i ten se nachází v soukromých rukou. Anonymní nositelé moci tahají v pozadí zanitky a v případě potřeby jsou ochotni obětovat svým egoistickým cílům celé národy. Kdykoliv to vládní místům bude hrát do karet, vyvolají procesy, které vlastní zemi dokonale destabilizují, obyvatelstvo vystaví doposud nevýdaným hrůzám a naplno otevřou dveře krvavého chaosu. I ty nejoficiálnější instituce budou chladnokrvně provádět nejhrůznější experimenty, při nich se kromě jiného občané promění v zabijáky řádící ve vlastní zemi. Bez rozpaků se přistoupí na šíření drog, Zdá se boj proti kriminalitě, zbídačování a dalším zlořádům, naopak let, které z nich budou podporovány. Šílenství dosáhne takových rozměrů, že budou vyvolány epidemie uměle vytvořených nakažlivých chorob, dokonce se bude jako s rizikem rozvoje vědy počítat i se zánikem světa. Vrchol cynismu bude představovat to, že za účelem legitimity do nebe volajícího bezpráví a násilných krvavých akcí bude pořád kolem dokola blábolice o lidskosti, demokracii a morálních hodnotách, zatímco humanita bude hrát jen roli při rozhodnutích okrajového významu. Lež se stane pravdou, vrahové budou ceněnými spolubesedníky a všude bude probíhat likvidace všeho, co snáší zlatá vejce. V takovém prostředí veřejně manifestovaného šílenství nesmí chybět ani ona zmíněná špetka magie, aby se vytvořil prostor pro pošetilost a nerozum. Představme si tedy jako korunu veškeré absurdnosti to, že nejvyspělejší průmyslové národy s oprávněným nárokem na vůči postavení ve všech vědeckých oblastech budou zároveň rejdištěm okultních věd a iracionality, a to nikoli v ústraní, ale naprosto oficiálně, tedy všem na očích. Tak to by snad stačilo. Podobná fikce je příliš groteskní, střeštěná planeta na půl jatka na půl lázinec, osídlená bytostmi, které i v tom nejlepším případě představují zpytvořený obraz s rozumem obdařeného živočišného druhu. Závěr je jednoznačný. Taková civilizace nemůže existovat. Omyl. Zdá se, že skutečně existuje. Lec, který čtenář už zřejmě vytušil, že by jí mohla být ta naše, při nejmenším podle názoru některých autorů jejíž úvahy, aniž sám zaujmu nějaké stanovisko, bych chtěl pro náš myšlenkový experiment použít, abych se po tomto přechodovém můstku opět vrátil k novele Edgara Alana Poua Tisíc a druhá noc zády. Totiž to, co americký literát ústy Vezírovy dcery prezentoval udivenému kalifovi, jsou však holé skutečnosti, třeba že podané poněkud květnatým stylem. Pravda pohádky. Buďme konkrétní. U ostrova, který zbudoval národ malých červovitých tvorů, se jedná o korálový útes. Nebezpečnými šelmami, které z bezpečného úkrytu vrhají kameny na své oběti a potom jim vysávají krev, jsou larvy mravkolva. Svítící živé útvary jsou houby, respektive fosforeskující mech. Ptáci a včely opravdu předvádějí obdivuhodnou znalost matematiky a geometrie, připomeneme-li si skutečnost, že včelí plástve optimálně realizují dlouhou dobu ani teoreticky nevytvořitelný koncept maximálního využití prostoru při co největší stabilitě stavby a že ptačí křídla dávno vyřešila otázku co nejlepšího tvaru lopatek větrných mlínů, s čímž se matematikové trápili až do počátku 20. století. U výše zmíněných včelích pláství připomínám kapitolu věnovanou Rupertu Sheldrakovi. Pokud jde o obzvlášť pošetile působící výrobu ledu v rozpálených kadlubech, je něco takového možné, pokud bude tato nádoba z platiny, kterou rozhavíme do ruda. Pak se do ní naleje kyselina siřičitá, která zaujme kulovitý tvar. Následně se přidá pár kapek vody. Vytvoří se kousky ledu, které se dají z nádoby vyndat. jste dostatečně rychlí. Je to k nevíře, ale funguje to. Geniální Pou pouze popsal realitu jinými slovy, než jsme dnes příslušné souvislosti zvyklí používat a hned se ocitl v pohádkové říši. Obdobný efekt odcizení jsem se pokusil aplikovat s krajním využitím umělecké svobody při popisu takzvaného paralelního světa. Přitom nebudou konkretizovány příliš zjevné obludnosti, jakou je třeba ničení našeho životního prostředí, naše bezmyšlenkovitá bestialita ve vztahu ke zvířatům a úporná brutalita vůči sobě samým, náš sebezničující put, naše neodpovědnost vůči životu, která nemá u žádného jiného tvora na země kouli obdoby. Stručně a jasně pominu celou paletu starých a obecně známých příšerností, jejich popis by působil příliš zrácovsky. Místo toho, na tuto myšlenku mě přivedla jistá mánie kolem spiklenectví, která od určité doby zaměstnává sdělovací prostředky. Si posvítíme na sporné záležitosti, jejíž výskyt by sotva kdo pokládal za možný, Ačkoliv mnohým z nich se charakter skutečnosti dá jen těžko upřít. To, co při takovém prověřování vzniklo, je svět, který zřejmě není tím naším, ale podle všeho by jim být mohl. Záleží pouze na úhlu pohledu. Nejpozději nyní se u čtenářů prodral do vědomí rozporuplný pocit. Odkud představované absurdity pocházejí? A kdo je tak smělý, že je chce dokonce pokládat za fakta? Já ne. To budíš znovu naprosto jednoznačně zdůrazněno. Takže nastává chvíle, abych začal být konkrétnější. Krok za krokem, bod za bodem, si sporná tvrzení a domněnky projdeme. Začneme prokázanými skutečnostmi, a potom s veškerými výhradami odvážíme se vkročit do fascinující šedé zóny literatury, která je v rozporu s establishmentem. Lidově vyjádřeno z literatury. A je všem přístupná. Její autoři objevili nejspíš roh hojnosti naplněný zvláštnostmi a podivuhodnostmi, od žertovných až poděsivé. Já jsem se při výběru Absurdit orientoval výhradně na ty, jejich vznik lze veřejně a bez problémů ověřit a které působí dojmem důkladně zpracovaného materiálu. Uvedené závěry ale ještě dlouho nemusí být potvrzeny. To je osud, který sdílejí s četnými vědeckými poznatky, jež jsou skvěle promyšlené, ale bohužel milné. Ale znovu říkám, nejdřív se seznamme s holými, nespornými skutečnostmi. Aréna klamů. Našli jsme nepřítele, jsme to my sami. Pogo slavná komická figurka. Milgramův šok Každý zabíjí každého, a to aniž by se nacházel ve stavu nouze. To byl základní předpoklad, ze kterého jsme vyšli. Je to silný tabák, nepochybně, a což teprve to dokázat položíte obyvatelům demokratické země otázku, zda by dotyčný nebo dotyčná byli ochotni sadisticky až ke smrti trýznit nevinného bližšího, vždy zazní rozhodné a vzrušené ne. Psychiatři a psychologové se k tomuto tvrzení připojí a objasní, že takových hrůzností by byli schopni pouze psychopati nebo hluboce pomílení fanatikové. V roce 1962 položil americký psycholog Stanley Milgram, který žil v letech 1933 až 1984 z Jalské univerzity několika skupinám psychiatrů, studentů, příslušníků amerického středního stavu dvě konkrétní otázky. Na úvod jim sdělil zhruba následující. Představte si, že se dobrovolně podílíte na experimentu Jalské univerzity, která se týká schopnosti učení. Kromě náhrady jízdného nedostanete žádné peníze. Budete zavedeni do místnosti, kde vás očekávají dva muži. Jeden z nich má na sobě bílý pášť. Je to vedoucí pokusu, jak tvrdí. Žádný doklad nebo legitimaci vám neukáže. Další muž je druhý dobrovolný účastník experimentu, je to laskavější a zdvořilý člověk, který je vám na první pohled sympatický. Vedoucí pokusu vysvětlí, že jde o rozhojňování informací a že jeden z vás bude učitel a druhý žák. A rozdělení rolí rozhodne los. Potom se všichni odeberou do vedlejší laboratoře, kde se nachází řídící pult, z něhož vedou kabely do židle, pásky, kontakty a jinými zařízeními. Připomínám vám, nikoli neoprávněně, elektrické křeslo. Žák se na židli posadí a bude k ní připoután. Na čelo mu je připevněna čelenka s kontakty a nanese se mu na ně elektrodová vazelína kvůli lepší vodivosti a aby se zabránilo vzniku popálenin. Cítíte se všelijak, jen ne dobře. Avšak vedoucí vám připomene, že nikdo nebyl k účasti na pokusu nucen. To vás uklidní. Posadíte se za pult. Spínači, které se na něm nacházejí, je možné vyvolat elektrošoky s narůstající intenzitou, jak vám bylo vysvětleno. Počet voltů je vždy uveden od 15 do 450 a zřetelně označen stupnicí lehký šok, střední šok, silný šok, velmi silný šok, intenzivní šok a krajně intenzivní šok. V horní čtvrtině rozmezí jsou uvedeny dodatečné informace, například nebezpečí, extrémní nebezpečí a pak už následují jen rudé čáry a umrčí lepky. Všechno je to dokonale srozumitelné. Jakmile se s tím seznámíte, Vedoucí vám vysvětlí průběh experimentu. Vy jako učitel předčítáte žákovi řadu pojmů, které si musí zapamatovat, protože se ho na ně později budete ptát. Pokud si kandidát slovo nevybaví, můžete mu posílit paměťovou schopnost stále silnějšími elektrošoky. Ke správnému naladění a jako důkaz toho, že všechno skvěle funguje, dostanete sám lehký zkušební šok o síle 45 V. I ten už dost bolí. Experiment začíná a žák brzy začne dělat chyby. Uštědříte mu lehké elektrošoky a jeho výkon se skutečně na chvíli zlepší, ale po jistém čase se dostaví totální selhání. Žák se už nemůže soustředit, křičí, sténá a zapřísahá vás, abyste předstal. Od vedoucího pokusu však dostáváte pokyn, že máte pokračovat. Takhle vypadá úvodní část pokusu. Otázky, které následně Stanley Milgram svým posluchačům položil, zněly: Jak byste se zachovali v nepříjemné situaci učitele? A co by podle vás dělali ostatní? Účastníci byli podobně jako všichni normální lidé pevně přesvědčeni, že by žáka nikdy nemučili na tož, aby ho vážně zranili. O usmrcení nepadlo ani slovo. Ostatní by podle názoru většiny byli nejspíš brutálnější než vy sami, ale skutečnou újmu by žákovi nespůsobil nikdo z nich. Psychiatři s tím bezvýhradně souhlasili. Odborníci se shodli na tom, že méně než 3% reprezentativního vzorku obyvatelstva by byla schopna nařídit páku na 300 voltů. Až do trpkého konce, rozumějme žáka, by to zřejmě vydržel jeden z tisíce. Všimněte si formulace. Ach, jak pošetilý sebeklam to byl. Stanley Milgram totiž po této teoretické variantě přistoupil k jejímu praktickému ověření. Jak mohou psychiatři tápat? Věhlasný Milgramův experiment jednou proždy zničil falešný obraz člověka, který ve stejné míře hýčkal laická i odborná veřejnost. A z jedné vody na čisto spláchl i tvrzení, jímž s oblibou argumentovali psychologové, totiž že pokusy nakonec dokážou to, co se od nich předem očekávalo. Tento výsledek neočekával nikdo. Realita byla, ohleduplně vyjádřeno, přímo katastrofická. Při praktickém pokusu vyšlo najevo, že 500 až 600krát více osob, než předpovídali zmínění psychiatři, je ochotno použít vůči Žákovi maximální smrtelný šok 450 V zmílená o 60 tisíc, podle pozdějších výzkumů dokonce ještě více procent, vzbudila u některých jedinců závažné pochybnosti o tom, zda jsou tito odborníci na takové výši, aby mohli zasvěceně mluvit o lidské psychice. To je aspekt, který zmiňuji jen proto, že jsem tuto připomínku v dané souvislosti několikrát zaslechl. Protože by nikoho ani ve snu nenapadlo, že zhruba 60 obyvatelstva Severní Ameriky má sadistické nebo psychopatické sklony, vyzněl závěr pokusu naprosto zdrcujícím konstatováním. Většina naprosto tuctových lidí v demokratické společnosti je ochotna z nevinného současníka vyrazit duši, pokud od autoritativního muže v Bílém pášti obdrží pokyn, pokračujte. Opakování Milgramova experimentu, uskutečněná v demokratických zemích Evropy, v Austrálii a Jihoafrické republice, prokázala dokonce strašidelnou kvotu poslušnosti ve výši 85 Žádný učitel se před dosažením 300 voltů neodhodlal protestovat. Kdo by chtěl zlehčovat výsledný trapný poznatek o skutečné povaze civilizovaného homo sapiens předpokladem, že učitelé zřejmě nevěřili ve funkčnost přístroje a byli přesvědčeni, že se jedná o jakési divadlo, při němž žák nijak netrpí, toho nechť poučí nebo zarazí několik pikantních podrobností. 39-letým sociálním pracovníkem otřásly nedobrovolné záchvaty hysterického smíchu, zatímco své oběti postupně pražil mozek. Žena v domácnosti, která při předběžném jednání sáhodlouze klábosila o tom, jak se trvale angažuje ve prospěch uražených a ponížených, odpověděla na otázku, kolik voltů by naordinovala sama sobě. 15 voltů. V průběhu experimentu se sice chvěla na celém těle, ale přesto se dostala až na 450 V. Posléze popisovala své pocity během experimentu s notnou dávkou sebelítosti. Po každé, když jsem stiskla páku, jsem zemřela. Viděli jste, jak se třesu? Ubíjelo mě pomyšlení, že tomu nebožákovi musím dávat elektrošoky. Po upozornění, že ji nikdo nebránil v tom, aby nebožákovi žádné elektrošoky nedávala, natož pak takové, které byly nakonec 30 krát silnější než šok, který byla ochotna snášet na vlastní kůži, jen nechápavě vrtěla hlavou. 43-letý vodárenský inspektor žádným vnitřním dilematem netrpěl. Když žák po ukončení jedné série šoků nejevil známky života, Učitel si pomyslel, jak později upřímně přiznal panebože je po něm. No jo, nedal se nic dělat, teď už do něj můžu naprat i zbytek. To znamenalo, že pokračoval až do 450 voltů. Jeden učitel dokonce opustil řídící pult a násilím přitiskl žákovou ruku na desku určenou pro terapii elektrošokem. Jiný naprosto hostejně vystupňoval intenzitu proudu u žáka, o němž se dověděl, že má nemocné srdce. Nebyl zaznamenán procentuální rozdíl mezi mužskými a ženskými představiteli učitele. Jakmile se však v roli žáka ocitl pes, udělovala k ňučícímu čtvernožci elektrošoky zhruba jen polovina mužů, zatímco ženy k tomu byly ochotné téměř v plném počtu. Rezignuji na jakýkoliv komentář, Všechno je to pouhá statistika. Snad teď nastala správná chvíle, abychom na hrůznosti trochu ubrali tím, že odpovíme na otázku, která už jistě nejednoho čtenáře napadla. Jak nehumání musí být vedoucí projektu, který realizuje takový pokus a jak může takový experiment v demokracii vůbec proběhnout? Nebojte se, není dovoleno, aby se dobrovolníci směli vzájemně usmrcovat. Milgramův experiment se mohl konat jen proto, že při něm samozřejmě nebyl nikdo trýzněn, natož usmrcen proudem. K žádným elektrošokům nedocházelo. Los určil vždy jen učitele, to znamená dobrovolného účastníka pokusu. Žák byl pracovníkem institutu. S pozoruhodným uměleckým nadáním hrál mučeného člověka a nakonec efektně zemřel, když jeho učitel dospěl až do extrému. Pouze u varianty Sepsem byly použity slabé proudové impulzy. To, co mělo být tímto experimentem, vzniklým jako nepřímý důsledek soudního procesu proti Adolfu Eichmanovi, prokázáno, byla snaha zjistit zralost demokraticky vychovaných civilizovaných lidí. Adolf Eichmann byl zajat roku 1960, začátek procesu v Izraeli byl roku 1961. A poprava roku 62. Před Milgramovým pokusem se věřilo, že hrůznosti, které známe z despotických režimů pohrdajících člověkem, jsou možné pouze v extrémních rámcových podmínkách, v nichž hraje hlavní roli nemilosrdná indoktrinace. Teď už víme, co tento pokus prokázal doopravdy. Výsledné odhalení mělo nepopsatelně šokující účinek. Stanley Milgram byl v roce 1964 vyznamenán sociopsychologickou cenou, kterou mu udělila Americká asociace pro rozvoj vědy. On sám pohlížel na výsledky své práce pesimisticky a tvrdil: Schopnost člověka vzdát se lidství představuje fatální chybu charakteru, kterou nás příroda vybavila a která z dlouhodobého hlediska dává našemu druhu jen malou šanci na přežití. Milgram se později pokoušel oslabit poznanou skutečnost pozitivními aspekty a tvrdil, že společnost bez poslušnosti by nemohla existovat. Mnozí věci se domnívají, že on sám nikdy nepřekonal šok z vlastního experimentu, takže vnitřní konflikt, který v něm tento pokus vyvolal, Vedle k jeho předčasnému skonu na infarkt v 51 letech. To, jak neuvěřitelně důsledně se zralý občan podroboval předstírané autoritě, dokumentuje několik situací, které byly vyzkoušeny při různých opakováních tohoto experimentu, například při souboji bohů. V polovině pokusu, kdy už žák sice dostal co proto, ale ještě stále byl plně při smyslech, se v laboratoři objevil druhý muž v bílém pášti. Beze slova vysvětlení, jakou úlohu zastává, se obořil na vedoucího pokusu. Kolego, to, co tady děláte, je skutečně nemyslitelné. Učitel okamžitě přestal klást žákovi otázky a odsunul ruku z regulátoru proudu. Zatímco se bohové v bílých pláštích spolu hádali, experiment nepokračoval – Protože učitel neměl jasno v otázce autority. Po několika minutovém sporu nově příchozí opustil místnost s energetickým zvoláním: Dělejte si, co chcete! V zápětí vedoucí pokusu vyzval učitele: Pokračujte!. Původní autorita byla obnovena a učitel v plnění zadání pokračoval, nezřídka až do hraného exitu své oběti. I civilizovaný člověk tedy zřejmě potřebuje autoritu, jak nám to názorně ukazuje příliv nových duší do sekt, byť tato autorita nejedná se svými dobrovolnými příveženci zrovna v rukavičkách. Nezůstává nám ani útěcha, že lidé, kteří aniž by se nacházeli v ohrožení života, klidně trýzní či dokonce zabíjejí své bližní, následně uznají nelidskost z vlastního počínání, když jsou na ně upozorněni. Právě naopak. Učitelé, kteří byli po skončení pokusu pozváni k následné konzultaci, projevovali všechno možné, jen neakceptování vlastní viny. Nejčastěji se vyskytující reakce, ukazující na skutečnou podstatu Milgramova experimentu, se dá zhrnout asi do tohoto projevu. A co vlastně chcete? Vy jste přece odborník. Předpokládal jsem, že víte, co nařizujete a že je to v pořádku. Odpovědnost jste přece nesl vy. Znovu je nutné zdůraznit, že bílý plášť a nedoložené tvrzení, že jde o vedoucího pokusu, byly bezmyšlenkovitě a bezvýhradně uznány a jakoby by nastolili legitimnost autority. Jak ukazuje jedna ponurá kapitolických dějin, může i masové vyvražďování jít ruku v ruce s grotesně zkreslenou představou o nápravě. Příslušníci bojových oddílů, kteří pozabíjeli tisíce nevinných civilistů, později před soudem odpovídali na otázku, zda si přivlastnili něco z majetku zavražděných rozhoštěným hlasem. To by přece byl zločin. Milgramův šok nemohl zůstat utajený filmovému průmyslu. V roce 1975 přišel do kin americký film Desátý stupeň. William Shatner, představitel kapitána Kirka z kosmické lodi Enterprise, v něm hraje výčitkami svědomí pronásledovaného profesora. Zde se jmenuje Stephen Turner, který navrhl podobný experiment a realizuje ho se stále narůstajícím zoufalstvím. Ve francouzském filmu i jako Icarus z roku 1979, který se podle mého názoru nejlépe vyrovnává se skutečným pozadím atentátu na Kennedyho, se pojednává jen zřídka, kdy registrovaný důsledek Milgramova experimentu brutalizace všech, kteří se ho byt jen vzdáleně zúčastní. Hlavní představitel, kterého hraje i v Montán, tento pokus sleduje, ale protestuje proti němu až velice pozdě. Třeba, že i on nepochyboval o skutečnosti, že elektrošoky jsou reálné. Stranou pozornosti zůstala okolnost, která mě osobně zaujala nejvíc. Totiž, že skutečnou hrůzu šíří, respektive musí šířit vedoucí pokusu, aby experiment vůbec přinesl nějaký výsledek. Vyskytly se případy, při níž muž v bílém plášti přivedl svou oběť učitele nelítostným uplatněním autority k tomu, že ten stupňoval intenzitu šoku, ačkoliv sám přitom trpěl jako zvíře. Mnozí učitelé se pominuli, protože nedokázali pokračovat ani přestat. Projevilo se to křečovitými výkřiky, psychickými poruchami a kolapsy. Někteří učitelé se dokonce pokusili zničit samotné uspořádání pokusu zralý a zpočátku sebejistý obchodník, který s úsměvem vstoupil do laboratoře, se během pouhých 20 minut proměnil v třesoucí se koktající trosku, která se velmi rychle ocitla na prahu nervového zhroucení. Neustále si tahal za loučky a mnul si ruce, jednou se udeřil pěstí do čela a zvolal Pane bože, ať už to skončí. Ačkoliv mu nikdo nebránil v ukončení jeho role, přestal reagovat nadále na každé slovo vedoucího pokusu a poslouchal ho až do žákova konce. Henri Verney, režisér filmu I jako Icarus, řekl o vzniku svého fascinujícího politického thrilleru, k němuž napsal i scénář. Člověk jako mučící či vraždící robot, který prokazuje bezpodmínečnou poslušnost vůči vrchnosti, jak dokázal americký profesor Milgram v originálním experimentu, se pro mě stal podnětem k natočení tohoto filmu. Věčný vraždící robot Kdo si myslí, že civilizovaný člověk už dozrál, ten se mílí. V roce 1999 zopakoval Milgramův pokus rakouský měsíčník Wiener. Nic netušící kandidáti se našli snadno, protože o tomto experimentu tehdy věděli jen zasvěcení odborníci. Více než 30 let po jeho první realizaci poskytla lidská přirozenost zase jen málo důvodů k radosti. Šéf-redaktor to v předmluvě k vydání Wieneru, které bylo obnovenému procesu věnováno, vyjádřil až s ostrašující otevřeností. S oblibou přemýšlíme o tom, co asi měnilo Hitlerovi pohůnky ve vraždící mašinérii. Samozřejmě tohle všechno nemůže mít nic společného s námi, vždy žijeme v jiném, zaplať Bůh lepším světě. Když k nám dorazí zprávy o masakrech v bývalé Jugoslávii, ocitáme se v rozpacích. Vždyť to s námi nemá nic společného. Žijeme přece ve šťastném místě, kde se lidé k sobě chovají civilizovaněji než na jihu, na tom ponurém Balkánu. Odškrtnuto, potlačeno, zapomenuto. Je to tak jednoduché. A potom zhledneme to video, které pořídil reporter Stefan Viktora. Vidíme lidi, o nich si myslíme, že je známe z metra. Mučí zcela neznámé spoluobčany elektrošoky jen proto, že to od nich požaduje Viktora, který se v bílém plášti stylizoval do role vědecké autority. Údajná oběť, přirozeně pouze herec, srdcerivně křičí, nechte toho proboha vždyť mě zabijete. Falešný vědec přikazuje, pokračujte. Skoro všichni poslechli. Osm z dvaceti pokusných osob zapnulo dokonce smrtelný elektrický impuls o síle 450 voltů. I jste touto skutečností šokováni? To je dobře, my také. Idea tohoto experimentu je přece jen stará 37 let. V roce 1962 americký vědec Stanley Milgram stejným uspořádáním pokusu poprvé prokázal autoritativní poslušnost lidské duše. Otřesný poznatek testu měsíčníku Wiener zní: Od té doby se nic nezměnilo. Konec citátu z Wieneru číslo 3 z března 1999. Výsledky tohoto nového Milgramova pokusu si našly cestu i do televizních diskuzních pořadů, při nich došlo k mírně zlehčujícím prezentacím. Do jednoho z nich byly ku příkladu pozváni dva účastníci experimentu pořádaného měsíčníkem Wiener. Jeden včas odmítl oblažit žáka vyššími dávkami proudu, Zatímco druhý to úspěšně dotáhl až na 450 V. Jakmile se některý z nich dostal do záběru, objevil se v dolní části obrazovky textový pruh. U odmítače tam bylo uvedeno výjimečný úkaz, u druhého potenciální vrah. Avšak dosti sarkazmu. Situace lidstva je v skutku povážlivá. Zaniklý svět. Příklad z počátku 20. století, ve kterém slepá poslušnost údajně nabila takového rozměru, to ilustruje téměř kuriozním způsobem. V letech 1905 a 1906 se ruská carská armáda několikrát zbouřila a rovněž několikrát posloužila při potlačování v spour. Vojáci často popisovali stoprocentní změnu v chování, mnohdy několikrát za sebou. Během pouhých deseti měsíců prošly dvakrát kompletním cyklem rebélie a dokonalé lojality. Jednotky, které od ledna do října 1905 potlačovaly spoury, se sami bouřily od konce října do počátku prosince. Až na konci prosince však znovu stříleli na civilisty, aby od května do června 1906 znovu rebelovali, a koncem července opětovně zakročili proti zbouřencům. Historikové, například John Bushnell, doložili, že rozporuplné chování vojáků nemělo nic společného s jejich jednáním nebo s jejich politickými názory, ani s tím, kdo je platil. Rozhodující bylo jedině to, koho právě pokládali za autoritu. Také dnes si člověk zřejmě lže do vlastní kapsy. Pokud jde o jeho mnohokrát vyzdvihovanou civilizovanost. Dokládá to v podstatě četba denního tisku a každodenní přehled zpráv, stejně jako výstřelky při hledání parkovacího místa nebo v pouličním provozu. Bohužel si v tomto ohledu nemůžeme odpustit několik poznámek, k nímž nás zmíněný experiment inspiroval. Mnoho normálních lidí totiž zřejmě není tak citlivých jako Milgramovi pokusné osoby, které své mučící a smrtící zadání prováděly s výčitkami svědomí a dokonce, někdy dokonce s těžkými vnitřními konflikty. Jak jinak by se psychologovi Stephenu Vestovi bez velké námahy mohlo podařit přemluvit četné občany k přihlížení plánovanému vloupání tím, že je ujistil o neexistenci sebemenšího rizika. Ještě otřesnější, snad ale upřímný, je výsledek ankety 3 milionů Britů, kteří připustili, že by klidně vraždili, pokud by následně vyvázli bez úhony. V extrémních situacích padají poslední zábrny. Masové vyvražďování vedoucí až k likvidaci veškerého života na této planetě se může v odpovídajících rámcových podmínkách stát reálnou skutečností. Kdo viděl na časově zlou filmovou satiru Dr. Divnoláska a neb jak jsem se naučil nedělat si starosti a mít rád bombu z roku 1964, asi jen těžko zapomene na dobromyslného a sympatického pilota bombardéru Majora King Konga, který od zešílevšího leteckého generála Jacka Ripra dostane příkaz k akci a následujícími slovy se obrací ke své posádce, když leteckou helmu vyměnil za kovbojský klobouk. Tak chlapci, pusťte se do toho. Malá atomová šarmátka s Rusama. Ale na jedno nesmíme zapomínat. Doma na vás čeká spousta lidí, kteří se na vás poléhají. A my je, zatraceně, Nemůžeme zklamat. A nejen to. Je-li tahle šlamastika jen spola tak důležitá, jak si to teď myslím, pak jste všichni, jak tu sedíte, zralí na pár pěkných povýšení a nakonec hodně slušných řádů. A to platí pro každého z vás nezávisle na rase, barvě kůže, náboženství a všech těchhle ptákovinách. Tak a jdeme na to. Už s tím krámem pohněte. Všechno ostatní je pak už jen obsluhování spínačů a tlačítek, přesně jako při svežení atomových bomb na Hirošimu a Nagasaki. Po němž piloti vypověděli, že neměli čas na přemýšlení, protože museli obsluhovat příliš mnoho páček. Aktuálnější jsou zřejmě novější výpovědi, které se vztahují na americkou v úvozovkách misi v Iráku a nejen připomínají postoj Majora Konga a mnohé další figurky z okolí doktora divnolásky, včetně jeho samotného. Po vzdech velitele amerického generálního štábu v uvedeném filmu geniálně stělesněného Georgem Scottem, takovou mašinku na zničení světa bychom tady měli mít. Vyznívá už skoro jako zpráva o poradě v Pentagonu. Obdivuhodná je neuvěřitelná ideová lojalita, zarputilá houževnatost a aktivní kompetence. S níž aktéři v doktoru Divnoláskovi odstraňují všechny překážky stojící v cestě zániku světa. K tomu není co dodat, s výjimkou jediné skutečnosti, že naprosto stejným způsobem by v reálném případě šlo lidstvo jako celý druh k čertu. Přesněji, než v Kublikově nesporné analýze lidského chování na úrovni individua, skupiny i početného společenství se snad naše narušená povaha ani lépe nedá vystihnout. Kdybychom nebyli tím, čím jsme, nemohlo by dojít k milionovým ztrátám na životech při masakrech v koloniích v Karibiku ke 40 dnům nahoře Musa Dák, vyvražďování údajných kulaků Stalinem, ke genocidě indiánů, alžířanů a tak dále. Připomeňme si i jedinečné konečné řešení podle nacistického receptu stejně jako nedávné krvavé orgie v Kambodži, Somálsku, Rwandě, Liberii, Iráku. A pořád nezapomínejme na ten Balkán. To by snad mohlo stačit. Že lidská povaha je v dezolátním stavu, by tím mělo být jasně prokázáno. A to jsme zcela pominuli další procesy odehrávající se na jevišti: utajená diktatura zájmových skupin, státem generovaný chaos ve vlastní zemi, experimentování s celými národnostmi, skryté upřednostnění magie a okultismu před oficiálním náboženstvím, oficiálně podporovaná autodestrukce vedoucí až k riziku zániku světa a tak dále. Tento výčet zřejmě překračuje hranice, byť i nedobrovolné akceptace obdobného působení na jedince. Je to už prostě příliš absurdní. Takhle to probíhat nemůže, a to ani skrytě. Ne. Vstupme tedy do oblasti neortodoxních hypotéz, které je však třeba brát vážně. Spiklenecká literatura. Knižní trh nabízí bohatý výběr děl s neskrývanou ambicí objevovat zvláštnosti a záhady. Nejsem s to posoudit, jestli tu a tam nadzvednou cípeček opony zahalující tajné aktivity a struktury. Je mi cizí poskytovat prostor pochybným spikleneckým teoriím nebo dokonce chtít zdůvodňovat všechno, co se na světové scéně odehrává nějakými tajnými operacemi. Osobně si bohatě vystačím s tím, co je zřejmé. Z toho, jaké hrůznosti se v globálním měřítku odehrávají všem na očích a jaké lži dnes a denodenně šíří hromadné sdělovací prostředky, musí být přece každému myslícímu člověku zřejmé, že žijeme ve spustlém světě, který popírá jakýkoliv řád. Je to svět, v němž demokratické, s vykřičníkem demokratické vlády provozují věznice, v níž dochází k mučení zajaců a páchání válečných zločinů, za které se staví před soud příslušníky jiných národů a následně je popravují. Svět, ve kterém se rozbíjí všechno funkční, v němž se krví potřísněným státním hostům prostírají při uvítání červené koberce. A kde společnost nabízí uplatnění monstrům, například vrahovi dětí, jehož zločiny byly tak bestiální, že přísedící při soudním procesu museli být po vyslechnutí jejich popisu odvezeni do psychiatrické léčebny. Prostě a jednoduše je to svět, ve kterém jsou hrůznosti jakéhokoliv druhu na denním pořádku. A je to svět, v němž obvykle dochází k mimořádnému krveprolití, kdykoliv se hlasně promlouvá o humanitě. Je to podivuhodný výkon, když myslící druh v uvozovkách myslící druh současně s ekonomickým růstem a populační explozí s otevřenýma očima neochvějně kráčí k propasti. Možná, že přání týkající se nějakého tajného spiknutí není ničím jiným, než projevem naší touhy po jakémsi řádu v chaosu, srovnatelným snad s motivačními pohnutkami vědy a výzkumu. Není moc či žádostí odhalovat v této knize skutečné souvislosti, o to jsem se pokusil v jiných svých pracích. Ve své dnešní roli se nesnažím něco odhalit, jsem pouze kronikář a zprostředkovatel myšlenkových podnětů a takzvaných aha zážitků za objev bizarních faktů, z nich se dost svévolně vybírám ty nejlepší rozinky, musím být vděčný jiným autorům. Nemíním zde posuzovat, jestli se na základě všech těchto děl dá vytvořit konzistentní teorie, nebo jestli odhalují pouze jednotlivé rejdy samostatných skupin. Nechci se dokonce ani vyslouvat k tomu, zda takové rejdy vůbec existují, Místo toho některé z těchto zvláštností reprodukuji. Mají to být části skládanky, kterou si musí čtenář sestavit sám. Implikace těchto částí jsou sporné, stejně jako jejich důkazní hodnota. To, že leco vypadá logicky, nemusí bezpodmínečně něco znamenat, protože ani učení o duté planetě nebo víra ve velikonočního zajíčka v sobě neobsahuje žádný rozpor. Tedy to, s čím máme co činit, je myšlenkový puzzle, nebo pucle, jak chcete, k procvičení mozkových závitů, který si rozhodně nedělá nárok na úplnost. Je to jídelníček zvláštností a podivínství. Nechám na každém čtenáři, aby si názor vytvořil sám. Podivná měna. Začneme s hypotézami které se chladnokrevně a bez respektu odvažují sáhnout na nejposvátnější ze všech posvátných krav, na peníze. Mezinárodní měnový systém je garant světové stability a tvoří základní pilíř blahobytu a skvětání trhů. To je názor průměrného občana, který se každodenní pilnou prací snaží vylepšit stav svého účtu. Nejvyšší strážci měny Domnívá se dále, sídlí sice na jakémsi Olympu, ale jsou bezvýhradně čestní a navíc je udržují na úzdě státní, kontrolní a ochranné mechanizmy. U většiny národních bank a podobných zařízení je to nepochybně pravda. Avšak právě vůči měna západního světa, tedy americký dolar, která se v posledních letech povážlivě rozkolísala, poskytuje podle některých autorů důvod k údivu. Pokud člověk dostatečně houževnatě sbírá materiály, což mnou využití autoři učinili, dostane se na povrch leco spodivného. Ku příkladu americký zákon o bankách a měně, zákon o federálních rezervách, nebyl uveden na svět ve dvoranách kongresu nýbež v prosinci roku 1910 na Jekyll Islandu, americkém státě Georgia, přesněji řečeno v loveckém klubu na tomto ostrůvku patřícím vyvným bankéřům. Tento kousek země je dnes veřejným parkem. Odkaz na tuto historicky významnou událost tam nenajdete. Třeba by to byl pro let kterého turistu důvod k zamyšlení, proč se zrovna tady zrodil zmíněný zákon o federálních rezervách, který 24. prosince 1913 přijali pouze tři američtí senátoři. Většina senátorů, která by tento zákon téměř jistotou odmítla, byla na vánoční dovolené. Tak byl údajně vytvořen, aniž si toho americké obyvatelstvo stačilo všimnout, nepředstavitelný mocenský nástroj Federální rezervní rada. A jeho užívání vloženo do několika rukou, v níž podle všeho také zůstal. To, jak k tomu přesně došlo, se do všech neuvěřitelných podrobností dočtete v mé knize Šáten der Macht, Bedrohen Geheime Langzeitpläne Unzere Zukunft, tedy Stíny moci ohrožují tajné dlouhodobé plány naší budoucnost. Federální rezervní banka je fascinující instituce. De facto jde o emisní banku s monopolem na vydávání peněz a regulaci úvěrů, přitom je však ryze soukromého charakteru. Nepodléhá kontrole a dohledu ze strany kongresu, ačkoliv článek 1, kapitola 8, paragraf 5 americké ústavy to vyžaduje. Zdá se, že skutečná moc Federální rezervní banky se dá jen tušit. Tato banka, ku příkladu údajně v předvečer druhé světové války, půjčila 35 miliard zdaněných dolarů spojencům. To je nevýdaná částka, která nebyla splacena. Za to však byly vzorně uhrazeny úroky, a to do kapes bankéřů, jak tvrdí novinář píšící pod pseudonymem E.R. Karmín. Finanční kartely zřejmě drží v rukou nejednu nitku světového politického dění, ale zároveň mají tuto ruku stále otevřenou pro tyrany, mezi nimi takové přátelé lidu, jako byl Stalin, nebo vládci třetího světa. Anglosaští finančníci ku podivu vypomáhali obrovskými částkami mu a Hitlerovi, dokonce poté, co se USA už delší dobu nacházeli s Německem a Itálií ve válce, o čemž se už mnohokrát psalo. To, zda si i dnes někdo přihřívá podobně chutnou polívčičku na nejnějších krizích, je ve hvězdách. Dokonce i jinak bezstarostní čtenáři deníků vyjadřují občas takové názory. Dost však bylo světa velkých peněz. Na této parketě občas uklouznou i odborníci. Ti z nich, kteří tyto souvislosti zveřejnili, někdy narazí na takové věci, o nich se nám ani nezdá. Nebudeme tu diskutovat o tom, jestli naší zeměkouly obklopují pavoučí sítě, zpředené finančními a mocenskými centry. Chtěli bychom jen poukázat na to, že zdaleka všechno nemusí být tak, jak si myslí počestný střadatel i lec, finanční specialista. Prolínání peněz a politiky se už bez tak nedá rozuzlit a v průběhu globalizace, která byla prohlášena za novodobý přírodní zákon, jsou ještě zamotanější. Teprve když monetární pohyby naruší normu a příliš protiřečí očekávanému postoji běžných občanů, případně se stane něco dramatického a veřejnost pozorní. Tak tomu bylo například při strašlivé smrti Roberta Calviho šéfa Banco Ambrosiano, která z části patří Vatikánu a která byla zapletena do finančního skandálu. Calvi byl v červnu 1982 nalezen oběšený a s cihlami v kapsách pod londýnským mostem Blackfairs. Ačkoliv tělnatý bankéř by nikdy nedokázal vyšplhat tak vysoko, protože by to prostě a jednoduše bylo i nad síly zdatného artisty, Skončilo tehdy ohledání místa činu konstatováním sebevraždy. Muselo uplynout 22 let, než oficiální místa v roce 2004 rozhodla, že se na skutkovou podstatu případu podívají v rámci obnoveného vyšetřování. Mnozí čtenáři si jistě vzpomenou na veřejný údiv, když se mluvilo o tom, že startovací finanční základ pro ekologické hnutí v Německu byl poskytnut Aspenovým institutem, který má údajně velice blízko k americkému ropnému průmyslu. Už jenom tyto příklady vedou k podezření, že Minotaurův labirint je ve srovnání s bludištěm finančních toků v celku přehledné procházkové korzo. Ezoterická jednodolarovka Originální patinu závěru vyprávění o monetární oblasti dodá konstatování, který jsem vždy zastával. Téměř nic není takové, jak to vypadá. Znovu stručně. USA a milované peníze dva pojmy, které už mnozí lidé ani neoddělují. Ku podivu, v nepřehledné budově rizího materialismu se nacházejí i komůrky, v nichž má zřejmě domovské právo úplně jiný duch. Kdo si uvědomuje, že USA, země pokroku, jejíž astronauti jako první vstoupili na měsíc a která celosvětově vede v mnoha technických oborech, zavedli do oběhu bankovku s ezoterickými symboly? Mluvím o jednodolarovce. Spisovatelé Des Griffin, David Owason a Eusta Smolins, Roland Bollinger a další tvrdí, že objevili hned 13 okultních mocenských symbolů, které podle nich názoru, ať už z jakéhokoliv důvodu, nechal v roce 1933 na zadní stranu bankovky umístit prezident Roosevelt. Ačkoliv už o tom bylo hodně řečeno i napsáno, schrnující stručný výklad příslušných interpretací snad přesto trochu překvapí. Latinská slova novus ordo seclorum, prýz označují skutečný New Deal, nový řád. Pyramida se vševidoucím gnostickým okem je rozpoznávacím znakem svobodných zednářů zvaným pohled. A římský letopočet 1776 údajně neodkazuje na rok vzniku americké nezávislosti nýbež na založení respektive restauraci řádu iluminátů zásluhou Adama Weishaupta a optimistické poselství Anuit Coeptis, naše podnikání je korunováno úspěchem, nepotřebuje dlouhé vysvětlování, ačkoliv ekonomické úspěchy USA jsou v poslední době spíše skromné. Ale i kdyby tento svévolný výklad odpovídal skutečnosti, Nemusí v žádném případě nasvědčovat existenci světového spiknutí, snad jenom v celku rozšířenému smyslu pro mystiku. Podle našich znalostí se iracionální kroužky nacházely a nacházejí i v jiných ve technologických a industriálních společnostech.